Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dnešního vysílání TV Předlice. Dnes se zaměříme na známou Ústeckou čtvrť. Více v následující reportáži. Dobrý den, já jsem Jan Cholerik a dnes jsem se zašel podívat do Předlické čtvrti, abychom zjistili něco o historii domů v Předlicích. Je také známo, že místní domy jsou chráněny organizací UNESCO. Teď tu vedle sebe mám pana Urlicha von Zrakovindinu, který nám o této paláce řekne více. Dobrý den, pane Urlichu. Dobrý den, takže tato ulice je v Ústí nad Labem pojem. Vyskytují se zde všechny základní typy městské zástavby. Od činžovních domů z přelomu 19. až 20. století se zbytky venkovské zástavby, do níž se pokračuje pás několika patrovými obytnými domy. Zde si můžeme prohlédnout prostor s dvou lodím, klenutými valenými vysečovitými cihelnými klenbami na středním pilíři. Doslechl jsem se také, že toto místo navštěvuje řada významných osobností. Ano, jste dobře ujištěn. Například Marie Chyňardová tady nakupuje v našem oblíbeném krámě kabely. Toto místo skýtá mnoho nedočených krás a kdo ví, možná toto místo opět ožije. A nyní následuje diskuzní pořad s majitelem ulice. Zdravím diváky ze studia. Nyní mám vedle sebe pana Ivana Baraka Drakulovského, majitele zmiňované ulice, jež jste viděli v reportáži. Dobrý den. Dobrý den. Jste majitelem pěkných domů. Co s nimi plánujete do budoucna? Stále je co zlepšovat, ale máte pravdu. Jsou tam hezké promenády, hezké lázně, obchody a hlavně známé osobnosti. A jaké jsou vize do budoucna? Mé vize jsou takové. Chci tam postavit také barák ze vším všudy. Chci tam nastěhovat prezidenta. Tady jeho manželka, tady, tady paní sekretářku, tak nějak, tady toho, jeho toho bratra pivního a dám jim sem hospodu tam, na rohu. To je velmi pěkné. Já vám děkuji za návštěvu a přeju mnoho úspěchu. A to je pro dnešek vše, vážení diváci. Přeju hezký zbytek dne.